No, já jsem z té přehlídky nadšenej, mě se strašně líbila. Evokovalo mi 70. leta, nevím, jestli to byl záměr, ale tak, jak se teď vlastně vrací v modě 70. leta, mě to je strašně blízký, protože miluju Bowieho. Myslím, že tam dokonce zazněla skladba od Bowieho. Tak mi se to strašně jako líbilo, mě to nejbližší vlastně možný tohleto.